Hezký den, dámy a pánové, dnes je pátek 3. dubna, od mikrofonu vás za společnost X-Tray Broker zdraví Jaroslav Brichta. Po tom středečním výprodeji se včera situace na amerických burzách částečně stabilizovala. Vidíme, že nám ty indexy rostly o nějaké 2%. Evropa, tam už to takový růst nebyl, tam jsme se dostali nahoru o nějakého 0,5%, takže částečná, řekněme, stabilizace, ale když se podíváme na ten graf S&Pčka, tak to pořád nějakou přemíru důvěry nedodává. Uvidíme, jak bude ta situace vypadat v nadcházejících dnech, ale fundamentálně se včera v podstatě se až tak nic zásadně nezměnilo. Když se podíváme na třeba ještě index volatility, tak ten samozřejmě zůstává stále vysoký. Včera nám lehce klesnul zase o něco málo, šli jsme na 50, nebo lehce pod 51 bodů, což je ale samozřejmě stále poměrně vysoké číslo. Když se budeme bavit o koronaviru jako takovém, tak včera samozřejmě ta čísla znova rostla. Už bylo jasné, že se dostaneme přes milion nakažených, což se stalo, a počet obětí 53 tisíc. Další poměrně značný nárůst ve Spojených státech, kde si myslím byly zase největší počty týdenní přírůstky, ano, přesně tak, ten počet mrtvých byl lehce pod tisícovku, takže o něco lepší než předevčírem, ale tady ty čísla pravděpodobně dál porostou. V Itálii, ve Španělsku, tam řekněme částečně probíhá ta stabilizace, hlavně teda v Itálii, ty počty nakažených jsou určitě viditelně menší nebo nižší, ale stále jsou docela vysoké, počty mrtvých samozřejmě taky, takže tady zatím nemůže být asi řeč o nějakém otevírání ekonomiky. Koneckonců Itálie už oznámila, že ty karanténní opatření prodlouží. Co bylo včera hodně špatné, tak to je Francie, kde ta čísla jsou dost taková rozlétaná, řekl bych, v případě těch počtu nakažených byly docela nízké, ale tam to fakt jako dost skáče, tam řekl bych, to měření nebude úplně konzistentní. No ale počet mrtvých včera vystoupal o nějakých 1355, což je vysoko, vysoko nad těmi úrovněmi, kde jsme byli v předchozích dnech. Takže podobná negativní překvapení určitě z těch jednotlivých zemí postupně a ještě budou rozhodně přicházet. A jinak, co se fundamentu týká, včera určitě hodně zaujal zase americký prezident Trump. Tady máme tady jeho tweet, který včera dost rozvolnil situaci na ropě, ve kterém prostě píše, že mluvil s MBSkem, Mohammed bin Salman, to je ten saudský korunní princ, a ten údajně mluvil s ruským prezidentem Putinem a na základě toho rozhovoru Trump očekává, že by měli Saudové, možná i vlastně Rusové, snížit produkci ropy o nějakých 10 milionů barelů, možná i více. Což hodně rozvolnilo situaci na ropě. Když se na to mrkneme, tak ropa nám v reakci na tenhle ten tweet vyskočila, to máme nějakých 35, na 35 barelů, pak se to rychle vrátilo zpět. Vrátilo se to zpět asi taky z toho důvodu, že snad už trh jako pochopil, že tyhle ty Trumpovy prohlášení a tweety jsou často čirá lež. On velmi často říká podobné věci, které nejsou podloženy vůbec ničím. A konec konců Putinův mluvčí Dmitrij Peskov velmi rychle uvedl, že Putin nemluvil se saudským princem Ben Salmanem. Saudové také žádné škrty nepotvrdili. Mluvčí Bílého domu pak odmítl tweet komentovat. Jo, takže prostě tradiční scénář v případě Donalda Trumpa. Saudové mezi tím dál tvrdí, že jsou samozřejmě ochotní snížit produkci, ale pokud se snížením přidají i ostatní producenti, což je velmi důležitá podmínka, jako je Rusko, jako jsou Spojené státy, především jako je Kanada nebo případně Brazílie, takže a že by tady byl nějaký signál nějaké spolupráci, jak to rozhodně ne. Takže to by byl hezký short. Pokud to někdo stihnul, velká gratulace. Na základě těchto těch jeho Trumpových tweetů a prohlášení si myslím, že nelze moc věcí dělat. Určitě by bylo mnohem zajímavější, kdyby právě Rusové nebo Saudové
řekli, že tam je nějaký merit, ale to se prostě nestalo, takže ropa se vrátila zpátky na nějaký 28 dolarů za barela. Tohle bude, si myslím, jako samozřejmě, že se můžou dohodnout. Samozřejmě, že pokud by se dohodli, tak by to byla skvělá sláva pro ropu, ale na to potřebuju slyšet mluvit Rusy a Saudy a ne amerického prezidenta. Takže to byla jedna taková zajímavá věc. No včera samozřejmě jsme se dočkali taky claimsů. A to byla zase jízda, protože to číslo počtu nových žádostí o podporu vylétlo někam na 6,5 milionu nových žádostí. Ta očekávání jsme se včera dívali, byly kolem zhruba 3 milionů, něco málo přes 3 miliony, takže další prudký nárůst. Za dva týdny jsme v podstatě 10 milionů nových žádostí podpory nezaměstnanosti. To je, když si vezmete, tak Amerika má nějakých 155 milionů zaměstnanců pracujících a za dva týdny máme 10 milionů, takže to je snížení nějakých 6 až 7% toho počtu pracujících. Pro představu, to, co se stalo za dva týdny teďka ve Spojených státech, tak to trvalo v době finanční krize z let 2007-2009 6,5 měsíce. Takže opravdu extrémní situace, ale to je samozřejmě spojeno s tím, že ekonomika se zastavila, což se nikdy v historii nestalo. Jinak pro zajímavost, Kalifornie 879 tisíc nových žádostí, Pensylvánie 400 tisíc a už se přidal i New York. Minulý týden to bylo nějakých 80 tisíc, pouze se tím trošku pozastavilo, jakože tam to moc nedostlo, ale za ten minulý týden už to je 366 tisíc, takže už New York se přidává k těm velkým, respektive k tomu propouštění a k tomu růstu počtu žádosti o podporu. Jinak tam samozřejmě pomohla i ta docela štědrá podpora ze strany americké vlády, kdy přidává 600 dolarů každému, kdo pobírá nějakou podporu nezaměstnanosti. A těch 600 dolarů je týdně, připomínám. Tak. A pak ještě jedna věc mě zaujala. Včera mluvil vlastně Mark Zandi, hlavní ekonom Moody's, který odhaduje, že by až 30% Američanů s hypotékou, to znamená přibližně nějakých 15 milionů Američanů, mohlo přestat splácet hypotéku v případě, že bude ekonomika zavřená i v průběhu léta nebo déle. Některým dlužníkům samozřejmě výrazně uleví ta úleva nebo ta sleva, no, ten program americké vlády, která dává možnost odložit splácení hypoték až o půl roku. Pardon. Až o půl roku. Problém je, že samozřejmě společnosti, které tyto hypotéky servisují, tak musí stále vyplácet platby držitelům těch mortgage-backed securities. No, takže jim vypadne příjem na jedné straně, ale oni musí stále vyplácet těm držitelům dluhopisům, kterým ty hypotéky zabalili, sekuritizovali a prodali. Takže tyhle ty společnosti, které servisují, samozřejmě můžou část ztrát pokrýt ze svého kapitálu, ale při takto velkých číslech, kdyby opravdu nespláceli tolik lidí, tak řada z nich do léta nemusí vůbec vydržet. Jo, tohle jsou ty mechanismy vlastně té druhé vlny, která se na ekonomiku řídí po té, co ekonomika narazí na ten šok, to zastavení kvůli koronaviru. Tohle jsou ty věci, které můžou potom ještě přidávat další rizika, další problémy na ty finanční trhy, které prostě bude následně muset řešit americká vláda nebo Fed. Takže zatím všichni tak nějak doufáme, že se to, nebo hlavně americká vláda doufá, on mi taky samozřejmě, ale oni jsou docela optimističtí, já až tak optimisticky nejsem. Prostě doufá se, že ta krize proběhne rychle, že tu ekonomiku bude možno rychle nastartovat. Pokud ano, všechno v pořádku, plus minus. Pokud ne, tak tady vidíte, že samozřejmě do velkých problémů se budou dostávat i ty trhy s hypotékami a tak dále, a tak dále. Tady už by potom musela nějakým způsobem zase vláda zasáhnout a dát nějaký bailout těmhletěm společnostem. A to už budou docela velké peníze. Takže
Jo, tohle jsou ta rizika, která nás můžou velmi rychle dostihnout a která můžou rychle znovu zase ten trh jako takový potopit. Takže pozor na to, rozhodně zatím nejsme z lesa venku, jak jsem říkal několikrát. A všechno bude záviset na tom, jak rychle se tu ekonomiku podaří otevřít. Jinak z dalších jakých jako zajímavostí, tak jedna nebo dvě věci k aerolinkám. British Airways posílají na částečně placenou dovolenou 30 tisíc zaměstnanců, takže další ukázka toho, že to nebude úplně jednoduché pro řadu aerolinek, hlavně těch, které už moc nevydělávaly v Evropě, kterých je hodně. V případě Lufthansa, tak tam už to není o tom, jestli dostane nebo nedostane bailout od německé vlády, ale jak velký ten bailout bude, a to je docela zajímavé. To bude hodně záviset na tom, zda vyplatí zpět miliardy euro v podobě náhrad za jí zakoupené letenky. V Americe to společnosti vypláceli docela štědře, v Evropě si ty peníze chtějí nechat těch testujících, protože třeba v Lufthansa se bavíme o nějakých 4 miliardách euro. Tak uvidíme, pokud to budou muset vyplácet, tak ten bailout bude muset být mnohem větší. Tak pojďme se podívat na ty trhy, co nám vyváděli ropa, to už jsme viděli, tam to bylo trošku crazy. Eurodolar, dolar nám začíná znova trochu zpevňovat, už nějaký 1,08 na euro za dolar. Nemám moc co k tomu říct, ten trh je relativně stabilní, plus minus 200 pipů, není moc velký pohyb v situaci, kdy ten trh je tak nervózní, jako je, a v podstatě jako co, podobná situace panuje na těch dalších měnách, na většině těch dalších měn. Libra totální range v těch posledních pár dnech. Japonec v podstatě podobná situace. Kanaďan rovněž bez nějakých velkých výkyvů. Australan, Novozelandian. Až mě to skoro udivuje, že ty pohyby jsou opravdu tak malé na těch jednotlivých měnách. Zlato se nám trochu vrátilo zpátky, nějakých 1610 dolarů za unci. Stříbro, drahé kovy, takže tam jako. Co je zajímavé, tak Bitcoin. Bitcoin se nám začal trošku zvedat. Byli na těmi 7000 dolary, ale jsme se zase dostali zpátky. Tak nic, no. Ale byli jsme na 7000 na chvilku. Tak jo. Je to všechno, co jsem chtěl? Asi jo. Pojďme se vrnout na vaše dotazy. Z tebe jsem si taky mohl nachystat předem. Jinak já už jsem zveřejnil včera to povídání o trzích, je to na našem YouTube, je to na našem webu, tak jestli na to nemrkli, mrkněte. Doporučuju. Co jste si bavili z herné konce, to nějaký odkaz, ale no tak. A zlato by mohlo padat, protože Kreml ohlásil, že Rusko přeruší nákupy zlata. To jsem, myslím, říkal tady už. Samozřejmě může to mít nějaký negativní dopad, ale ten samotný trh s fyzickým zlatem je menší než trh s papírovým zlatem. Jenom upozornění. Dobrý den, zajímá mě váš názor na LK, to je to Lurking Coffee, to je to káva, ne? LK, to byla docela. Jo, to je, mám pocit, ten čínský, nejdále ten čínský řetězec s kávou, co chce kopírovat Starbucks. OK. Já myslím, že to je v Číně. No, já jsem se na to, když se díval, tohle je šílená firma, jo, tak se pojďme podívat na ta čísla. Takhle, prosím vás, vypadají čísla firmy, do které bych v životě neinvestoval. Takže druhý kvartál, tržní kapitalizace nějakých 44 miliard, ale budeme se pět do dolarů. Nějakých 6 miliard dolarů, potom to bylo 4 miliardy, teď už to bude asi mnohem míň. A firma samozřejmě nevydělává žádné peníze, nemá žádné free cash flow, budeme se podívat aspoň na ty kvartální data. Že to tady není v dolarech, já to tam dám v těch juanech teda aspoň. Jo, to je. No to je jedno. No, prostě nevydělávají žádné peníze, nemají žádné free cash flow, mají obrovskou tržní kapitalizaci. Odhady na zisk společnosti, tak dám znova ty dolary teda.
2019, 2000. Už tady máme odhady. Jo, oni ještě asi nemají plná čísla. Jo, prostě. Ne, to není něco, o co já bych měl zájem. Jo. Tady prostě moc velká tržní kapitalizace, business model, který zatím úplně neprokázal, že funguje, moc velký risk. Jo. A samozřejmě ta firma, nebo ne samozřejmě, ale prostě včera kolaps, co k tomu říct, no, to není úplně něco, co by mě zajímalo. A nějak jsem to ani nestudoval, třeba ten dobrý business model, a třeba jenom prostě jsem nepronikl do toho modelu a třeba to opravdu vyjde, ale prostě tohle není úplně můj styl. Já mám pocit, že jejich business model byl ten, že to prodávali nějak strašně levně, nebo nevím, nevím. Něco jsem o tom dřív četl a říkal jsem si, že pamatuju, že jsem tak jako zvedal oči, ale už si přesně nepamatuju. Dobrý den ohledně kanadského ropného průmyslu. Jaký mám názor na společnost Vermilion Energy? A Františku, nezlobte se, vůbec to neznám. No. A dal bych to do jednoho pytle s americkým ropným průmyslem. Tam prostě budou velké problémy teď v těch nadcházejících pár měsících. A co říkám o nárůstu koronaviru v Indii z 1. dubna? Nemůže být dalším problémem rozšíření růstu v krajinách s velkou populací a nízkou hygienou? Určitě ano, Juraj. Já už jsem to tady trošku zmiňoval dřív, Jižní Afrika a vůbec ty africké země, samozřejmě Indie, i když tam si myslím, ta opatření, které se snaží nějakým způsobem zavádět, jsou docela přísné, ale rozhodně země, které nemají rozvinutý zdravotní systém, tak tam to může být velký problém s tím, že ale ta čísla, která my máme k dispozici, jsou pravděpodobně velmi podhodnocená. Ať už to je Indie, ať už to je Jižní Afrika. Tam to měření prostě nefunguje tak dobře, jako v těch vyspělých zemích, kde také nefunguje úplně dobře. A ta čísla v těch zemích méně vyspělých, Pakistán, v Indii máme kde? Kolik tam máme lidí? 2500 budou pravděpodobně násobně větší, minimálně desetinásobně, možná i více. Takže ta čísla nejsou moc vypovídající. To zlato až tak nelítalo, máte tam. Jo, já vím, o co jde. To je komentář k tomu včerejšímu. Aha, že bych tam měl o tom zlatě. Aha, já jsem idiot. Já jsem včera komentoval zlato a měl jsem tam denní graf. Jo, jasně. A díval jsem se, proč tak strašně létá. No, jo, tak děkuji za informaci. To je prostě, to se mi občas stává. To víte, ráno. Ranní analýzy. Hlava ještě úplně nefunguje. Takže občas mi to ulítne. Už si pamatuju, že jsem kdysi komentoval eurodolára a eurodolár šel dolů a já jsem pořád mluvil o tom, jak euro posiluje. Takže zmatený. A dobrý den, včera jsem se, tady mám ještě zdravím, chtěl bych se ptat, zda může Trump stále navázaný na ropný průmysl minulosti vlastně lekce, kdo ví, jak je to teď. To má při svěřenských fondech. Víte co, nevím, jak Trump, nespekuluju, ale určitě Bílý dům jako takový a kongres jako takový je silně navázaný na americký ropný průmysl. Ropný průmysl má velmi dobrý a velmi silný lobbying v těch nejvyšších patrech a samozřejmě, že ta páteční schůzka může být velmi zajímavá, když to řeknu tak jako jednoduše. Dobrý den, včera jsem se ptal, jaká byla vaše nejhorší investice. Dnes se vás zeptám, jestli vám řeknete o vaší nejlepší. Teď se to byla Tesla, no tak tě nejlepší, já nevím. Spousta bylo velmi dobrý, určitě tam patří krypto, určitě tam patří opce na VIX, které jsem kupoval kdysi dřív jako pojištění na portfolio s vysokým strikem, tam bylo pár velmi dobrých obchodů. Určitě i ten XIF jako takový, který jsem ukazoval včera, který skolaboval, tak já jsem se na něm vozil dlouhou dobu. Co tam máme? Ta Tesla asi letos, je to letos, myslím, letos asi nejlepší určitě bude. Tam, ale hlavně proto, jak dobře se to nákup byl nějaký, já nevím, $200, 200 něco, ale hlavně jak se to dobře podařilo prodat, protože to byla totální náhoda. No to se mi dlouho nepodařilo tak dobře trefit, ale říkám náhoda prostě.
Já se nesnažím trh nějak časovat, nikdy. Dobrý den, já furt nechápu, co politici myslí tím, necháme virus prostoupit populací, vždy lékaři potvrdili, že vylečený člověk se může zase znovu nakazit. A je to stejné jako, no tak to pozor, Radku, to není potvrzené rozhodně a já jsem zaregistroval ty zprávy o tom, že někde měl někdo znova ten virus. Každopádně to je vysvětlené buď to tím, že je to buď velmi, velmi vzácný případ, anebo že proběhlo špatně měření. To znamená, ten člověk měl virus ještě v sobě a oni to znova potom testovali, nebo testovali to poprvé, neukázalo se to, potom testovali znova, ukázalo se, že ho má, ale ono přitom mělo pořád ještě v sobě. Jo. Takže všeobecný konsenzus vědecký je ten, že imunita funguje. Ještě zatím není úplně jasné, jak dlouho, ale minimálně rok by to mělo být, ale pravděpodobně to bude 10 let, nebo až celoživotní imunita. Ty protilátky v tom těle prostě jsou a fungují. Zkuste si o tom něco vygooglovat, jo, garantuju vám, že to tak je. Takže rozhodně se tím virusem nebudou nakazovat lidé znovu. Můžou tam být nějaké krátké případy, ale ten konsenzus je takový, že ty protilátky, které v těle jsou, tak prostě fungují. Jako u všech ostatních virusů. No, tím se koronavirus nějak nevymyká. Dobrý den, co byste doporučil za derivát kopírující S&P 500 na dlouhodobé držení, vzhledem na to, že aktuálně nejdou nakupovat ETF americká, a jestli se pustí do ETF, jo, jasně. Tak v podstatě u nás máte dvě možnosti. Jedna je to sjevlíčko jako takové a to máme tady. A nebo můžete jít do těch německé ETF nebo britské, když dáme S&P 500. Jo, to je tady tohle. Je to ono? Mělo by to být tohleto CSPX iShares Core 500, jo, to je asi ono. Jo, takže tohle by mělo být CSPX, když se na to podíváme. CSPX. No, to je ono. Jo? Myslím, že je tam ještě jedno u nás, mrkněte. Jinak bacha na ty leverage, ty, jo? Když tady máte dvakrát inverse, dvakrát leverage, tak to znamená, že ta volatilita je dvojnásobná. To jsou napákovaná ETF na S&P 500. To už je nebezpečnější. Pokud chcete čisté ETF jednak jedné, tak to jsou tady tyhle. Dobrý den, jsem úplný začátečník, tak se nezlobte, jestli se tam, proč je euro dolar a ne USD euro. Děkuji. Tady už vám to někdo, myslím, vysvětloval. Víceméně je to zvyk. Je to prostě zvyk, tak se to prostě dělá. Tak se to dělalo dřív. Tak se to kotovalo, tak to zůstalo. Nic jako hlubokého v tom nehledejte. Většinou se to dělá tak, aby to číslo nebylo moc nízké. To znamená, kdyby si měl třeba dolar korunu, respektive korunu versus dolar, tak byste byl nějaký 0, no to by bylo trošku, jako divné, to by bylo trošku divné. Ale u těch měn, kde jste víceméně plus minus podobně, tak je to nějaký zvyk. Je to v podstatě úplně jedno, jestli je to tak nebo tak. Může to být oběma směry. Co byste doporučil člověku s kapitálem 100 000? Má co investovat do akcí nebo spíš do ETF? Znáte firmu Aurora Cannabis? Jo, jo, znám, to je další z těch šílených věcí. Jsou jenom tak pro zajímavost, jo. Zase. Tak, běž pryč. Aurora. Je to Aurora Cannabis? Jak to bylo? A jo, Aurora Cannabis, proč mi to někdo nabídlo? Jo, no, to byl samozřejmě obrovský hype všech společností, které pěstují marihuanu ve Spojených státech, nebo to možná tohle Kanada. Hodně se o tom mluvilo, že to bylo letos nějakých těch dvou na nějakých 12, tak postupně se to vrací zpátky. Ta firma, když se na ní mrkneme, tak to je nějaká firma v garáži pořád ještě, jestli se nepletu. Oni těží hrozně z toho, že jsou jedni z mála, kteří na tom trhu fungovali.
když začala ta hromadná legalizace, ale oni nemají nějaký produkt, který by byl unikátní, oni pěstují kytičky. Jo, takže není asi úplně nepředstavitelné, že do toho biznesu přijdou další a další společnosti, které budou pěstovat taky kytičky a proč by Aurora zrovna měla být jediná, která bude mít monopol na trhu. Jo. Takhle to podle mého názoru úplně nefunguje. Prostě, jo. Jako, samozřejmě možné všechno, jo. Ale spíš budou čelit tvrdé konkurence a to vysoké ocenění nedávalo úplně smysl. Jo. V roce 2019 jsme byli na 10 miliardách a i více při tržní kapitalizaci, při tržbách 200 milionů a ztrátách, no, tady byla ztráta půl miliardy, se očekává za 2020, aktuálně v cash flow nějakých minus 600 milionů, takže to jsou šílené věci a je to, no, konce 12 miliard byla ta tržní kapitalizace. Je to prostě něco, co je úplně mimo můj nějaký zájem. A jako díval jsem se na to, přeju štěstí všem, kdo v tom se pohybují, ale je to na mě až příliš moc jako velká jízda. A není to podložené nějakými daty, já bych chtěl vidět nějaký zajímavý model. Oni samozřejmě můžou být ve ztrátě, firma může být ve ztrátě, když ten business model je nějak atraktivní, ale prostě společnost, která těší z toho, že je první na trhu a která pěstuje marihuanu, tak to mě neuslovilo nikdy. Ale třeba se ten trh zase zblázní a půjdeme na 6 nebo na 4, nevím. Já to ale určitě minu. U mě to určitě mine. Díky za video, komenty, jinak situaci ohledně nepravdivých údajů z Číny, ohledně nakažených, tam je to evidentní od začátku, co se týče nakažených, tak vylečený, buď mají lék nebo lžou. No, já se nechci pouštět do těch spekulací, jo, je to možné, nevím, jo. To, co mě zajímá, je to, co se děje momentálně na západě. Čína zjevně se postupně otevírá, alespoň ty data, které s námi přicházejí, tak nebo ty informace tak o tom vypovídají. Je fakt, že se to těm asijským zemím dařilo docela zvládnout a je fakt, že z té Číny, když přijela ta delegace WHO, tak více mě si to pochvalovali, viděli tam nějaké problémy, co se týče toho měření, takže nevím, těžko říct. Mě by nepřekvapilo, kdyby Američané si to trochu nafoukli, aby mohli potom Čínu kritizovat. Ne náhodou Mike Pence potom vystoupil v CNN a řekl, že za všechno, co se děje ve Spojených státech, může Čína, protože kdyby oni věděli v Americe, jak ty data jsou z Číny špatné, tak by se samozřejmě chovali líp, jo, a samozřejmě by nebyli tak laxní. Takže to je taková hra mezi Amerikou a Čínou. Jo. Těžko do tomu něco jako říct. Důležité je data, důležité je a to, co dělá ekonomika, to a trhy, jak na to reagují, to je klíčové. A to samozřejmě vychází z těch relativně dobrých dat, která mám k dispozici v Evropě a ve Spojených státech. Tak to byl poslední dotaz, takže děkuji za to. Jenom tak ještě v rychlosti, co nás dneska vlastně čeká na tom trhu, se třeba Forex faktory. Máme tam něco zajímavého? No, jasně, NFPčka, jsem zapomněl vlastně dneska úplně. Dneska máme NFPčka ve 14.30, takže bacha na to. Konsenzus nějaký minus 100 tisíc, takže byl by to první propad nezaměstnanosti snad za poslední 10 let, teda počtu nových pracovních míst. Za nějakých 10 let s tím, že tam ještě asi nebude úplně ten plný šok z těch posledních 2 týdnů, co se těch klemsů týče, ale myslím, že i tady můžeme v pohodě překonat ten konsenzus. A stejně jako u těch klemsů, ono to nebude zase až tak důležité. Viděli jsme včera, že na ten obrovský růst klemsů, ten trh zase až tak moc nereagoval. Jo? A jak už jsem říkal několikrát, to makro teď nehraje tak úplně roli. Klíčové jsou momentálně údaje ohledně covidu a zprávy o tom, kdy se podaří ekonomiku znova otevřít. No, tohle jsou všechno zpětně data a my víme, že ta data budou špatná, takže jestli budou velmi špatná nebo extrémně špatná, zase teďka není to úplně řekl bych důležité, ale určitě to bude zajímavé číslo, takže možná nějaká reakce v těch 14.30 bude, pokud by tam nějaká masivní odchylka nastala. Takže ode mě vše, dámy a pánové, já děkuji za pozornost, sledujte nás na našich sociálních sítích, na našem webu a já se budu opět pondělí těšit naslyšenou.